Pandemie v posledních měsících ovlivnila i odpadové hospodářství v Ústí nad Orlicí. Tím, že obchody jsou uzavřený, spoustu lidí nakupuje přes e-shopy, přes zásilkovny, tak samozřejmě odpadu máme mnohem víc. Množství plastu se zvýšilo o zhruba 6%. Papír zaznamenal 8% nárůst. Co je zajímavé, tak asi o 15% se zvýšilo množství skla, to znamená, že lidé hodně používají nápoje v obalech. To dokazuje i množství odhozených prázdných láhví u kontejnerů. Hromadí se také oděvy. Městská společnost tak v návaznosti na tento stav zvýšila či jinak upravila počty svozu odpadů. Naším cílem určitě není zvyšování počtu kontejnerových nádob, spíš uvažujeme o nových místech, kde by se eventuálně kontejnery na tříděný odpad mohly objevit. Navýšit by se ale v ulicích města měly počty kontejnerů na kovové odpady, a to ze současných 15 na 25 kusů. Čím dál tím obtížněji se jeví také výkup tříděného odpadu od města. Například za plasty už musí radnice doplácet. Platíme za tunu 1800 korun za odstranění a u papíru se to pohybuje různě během toho roku, ale řekněme, že jsme zhruba v plus 300 korun za tunu, což je teda naprosto symbolická částka. Problémem i nadále zůstávají použité roušky či respirátory, které jsou častokrát pohozené na sídlištích. Ty do tříděného odpadu nepatří a lidé by je měli likvidovat podle doporučení Státního zdravotního ústavu. Musí dávat do igelitových sáčků, nejlépe do dvou, a vkládat je klasicky do komunálního odpadu. Oušťáci ale letos zoufat nemusí. Částka za komunální odpad zůstává stejná, a to 690 korun na jednoho poplatníka za rok. Otázkou je, jak odpadové hospodářství ovlivní nový zákon o odpadech, který nabyl účinnosti 1. ledna letošního roku. Ten mimo jiné počítá s postupným navyšováním poplatku za skládkování odpadu pro obce. A my samozřejmě předpokládáme, že na to budeme muset reagovat a budeme více apelovat na občany ohledně třídění jednotlivých surovin. Rádi bychom se více zaměřili na třídění odpadu na sběrném dvoře, protože tam ten problém vnímáme jako největší. Poplatek za uložení odpadu na skládkách by měl být navýšen ze současných 800 korun za tunu až na 1850 korun v roce 2029. Po tomto roce by měl platit zákaz skládkování vybraných odpadů. Cíl města pro nejbližší období je tak jasný – snížit množství skládkovaného odpadu.